Józek! Stykał na to, czy to dokument na SH Videos, chcesz? Poczekaj, już to za ciebie? Jeszcze zanotasz, poczekaj. To wybrałeś, Paweł. Hey, I'm a time to get high, but just believe me, cause someday I'll play. So this guitar will have us good. No predelace, he? No, už se to točí, ano. A teď jdeme uklízet k tobě domů. Jasně. Po bordelu. Ten moment patří nám. Tak si ho někým vzít. Měl takovou velkou šukáčku na kuchyňské lince, že musel to normálně uklízit to čas. Taká šukáčka, taká jebačka. Už to je. Je, lidi. A my máme pořád víc lidí. Takže právě mi píše můj rodič, že mám uklízet doma, takže musím jít ke mně domů a uklízet ten bordel, co mám doma. Nechal jsem ho tam. Takže tady po té velké šukačce na kuchyňské lince, ano. Takže tady s panem kameramanem teďka budeme uklízet u mě doma. Ano, a nastupujeme. Tak jsme vystoupili z busu. A tady ten kokos zažil nejlepší zus. V autobusu. Sice nevím proč, ale prostě takže. Prostě ani no comment, ani nic mi nechce říct k tomu. Ano, přesně, pomalu se blížíme k mému baráku, kde budeme teďka uklízet. A úplně oba se strašně těšíme, protože je to taková vzrušující věc uklízet prostě, že si to fakt nedokážete představit. To si určitě nedokážeme představit, tady pan prostě nadčající si to jako fakt nedokáže představit, ale tady pan na druhé straně asi určitě ano, ten už se na to těší od té doby, co jsme nastoupili do toho busu. Já už nemluvím celou dobu o ničem jiném, než o tom, že už konečně uklidím. Asi rovnou, protože mě to tak strašně baví, to rovnou vezmu tady ke kameramanovi a uklidím to taky. No, tak to já beru, protože mně se obvykle moc nechce. Takže kdybyste náhodou potřebovali doma uklidit, tak určitě tak volejte. Tak volejte SH Videos. My vám to zdokumentujeme a tady pan na druhé straně to na objektivu vám to určitě uklidí. To je zatím konec. Uvidíme se, Uvidíme se za chvilku. U dalšího videjka. Takže zatím. Už jsme se dostali do kamarádová baráku. Teďka čekáme na výtah. A nějak na to tu bliká, je to v 8. patře. Bliká to a vůbec to nejede. No už se to konečně rozjelo. A my můžeme jen čekat a doufat, že to vůbec dorazí. Pokud dorazíme nahoru, tak se vám ještě ozvem v dalším tomto dokumentovém videjku. Takže se mějte a za chvíličku se ozvem. Díky, hej, bracho. Ano, už jsme u něho doma, už to tady uklízí pořádně. Takže nebojte, nespadli jsme s výtahem. Jsme v pořádku, ještě to musíme se dolů, ale tak to zvládnem. No a to je prostě náš život tady, když nejsme za kamerou a nenatáčíme. A takhle prostě fungujeme každodenním životem, že ano? HEDG Shark Entertainment, bitch. Motherfucker. Yeah, motherfucker. Fuj, to smrdí shit, ty vole. Cože? Nedělám si prdel. Place like infernos. Yeah. Přesně takhle, jak teďka uklízím, můžu uklízit právě vám, dámy a pánové. Stačí se ozvat na SH Entertainment Videos. Najdete nás buď na Facebooku, nebo na YouTube. Ano, jsme velice populární. Můžu vám taky uvařit čaj, pokud chcete. On to neumí, takže to radši nechte na kameramanovi. Který vám podpálí barák. Ale to je jen tak mimochodem.
This is fucking awesome. To je konec, vole, tohle to je konec. Teď jsme u HEDG koupelně a jdeme se kouknout, jdeme udělat takovou menší prohlídku, ty vole, protože on je úžasný, když uklízí, ty vole, ty tam luxuje a ty vole, to je sranda, jak ty se koukejte, ty vole. Praha, the Brno, the blaze like a furnace. Tenhle máme patřinám. Hedge, vole, bitch, motherfucker. Čum to na něho, vole, taky frajer, kámo, pekonec, vole, bitch. Takže už máme uklizeno. Teďka čekáme na přítelkyni tady našeho kameramana. Sharka, bitch. A následně půjdeme oslavit tento dokument do irského baru, kde si dáme pívečko a už se oba těšíme. Visku, ano. Třeba například Jamesna nebo Chivas Regal. Ano, znám hodně tady těchto těch visek, protože jsem barman. Nejenom kameraman, ale i barman. Takže se těšte. Určitě můžete tady za Sharkem chodit i do hotelu, protože dělá parkinu, on vám tam uvaří, obslouží vás tam a můžete mu klidně nechat nějaké nemalé dýško, jako nechávají všichni lidé. Stovku, dvě třeba, nebo tak, jako. Ano, minule, jak mu tam ležela na posteli nahá ženská a on ji obsluhoval a dostal nakonec 200 dýško, ano, přesně tak. A to se může stát jenom v parkinu, takže sleduj toto video a zatím čus. Čus. Nějak takhle začíná S&H videos, ano? Ne. Vidíte tady HEDG? V brýlích vypadá, vole, jak rytmus, vole. Už mu chybí nám nějaký dobrý setas. A vole, úplně rytmus, vole. Úplně rytmus, vole. Úplně tady, a.k.a. bitch. Ano, pořád ještě čekáme na přítelkyni, tady kameramana. Trošku se spozdila, trvá jí to trošku díl, protože se ještě musí učesat, namalovat, upravit, zdát si žvíkačku, aby jí nesmrdělo z pusy, když se bude tady s kameramanem líbat. A už ji můžete vidět tamhle vzadu za kameramanem, který se teďka určitě otočí, aby natočil už tady naše očekávaná tady přítelkyně kameramana je. Takže, a víte, že S&H videos je legendary beach? Hey. Takže máme tady Tomase Sharka a chtěl bych se ho zeptat, jak se vlastně dostal k natáčení a zeptat se ho vlastně na celý jeho příběh. Takže první otázka, na kterou bych se chtěl zeptat, je, jak jsi se vlastně dostal k natáčení, proč jsi začal natáčet? No, je to taková vtipná historka. Já jsem měl počítač, ten se mi rozbil. Zrovna, když jsem se stěhoval. No a pak jsem vlastně, byli Vánoce, jsem dostal nový počítač a začal jsem zase hrát hry. Dostal jsem se prostě k novým hrám, co vyšly. Jo, prostě free to play a prostě například tanky nebo plenice i dvě, jo, hrál jsem zase RPGčka, strategie. No a bratranec natáčel let's play, rezluky, možná, že ho znáte. A bavilo ho to a mě to začalo bavit taky, ze začátku jsem nevěděl, co mám říkat nebo tak. Ale pak už jakože to šlo samo nějak. Sice jsem neměl nějak jako moc odběratelů nebo nějak moc zhlédnutí, ale to mi jako nevadilo, protože jsem, protože mi to bavilo, prostě když vás něco baví, tak se tím jděte, protože to je nejdůležitější v životě a prostě mi to bavilo, tak jsem točil
jedno video, dokonce se mi povedlo tak, že má 9500 zhlédnutí, za to jsem fakt rád. Díky tomu jsem získal jako mají celkem o 20 víc odběratelů, sice to není moc, ale prostě jsem za to rád. No a pak jsem vlastně chodil na zimní bruslení a tam jsem potkal HEDG. A za to jsem nejvíc šťastný, protože je to skvělý kámoš, skvělý bracha. A jsem jako rád, že jsme se tak jakože hodně seznámili, protože můžeme natáčet tyhle ty videa, jsi videos prostě, to je prostě sens, co jsme na začátku teprve, ale třeba se dostaneme na vrchol, prostě to už je otázka času. No, máš nějakou další otázku? Druhá otázka by byla, jak vlastně si představuješ teďka, co plánuješ sám o sobě natáčet dále, produkovat? Tak teďka mám v plánu zase točit let's play. Jako já si musím stáhnout nějaký jiný program, protože to, co mám, to je úplně na hovno. Hedge to zná, sám ho má, úplně na hovno. Takže se to můžeme jenom zasmát. No a teďka mám v plánu zase točit ty let's play, hlavně natáčet S&H video z videa, prostě vlogy, jo, různé prankoly, jo, prostě co nás napadne, jo, prostě co nás bude bavit, co nás zaujme, hlavně aby jsme zaujímali prostě vás diváky, jako, to je nejdůležitější. Takže teďka budu točit vlastně ty let's play a hlavně to S&H. To bylo všechno od Šárka a za chvilku budete moct vidět příběh mě, HEDGe, jak jsem začínal. Je tady HEDGe a já vás vítám tady u dokumentu. Tak bych se tě chtěl zeptat, HEDGe, proč jsi začal točit rapperské videa? Kvůli čeho? No, začalo to vlastně tím, že jsem začal dělat před rokem a půl rap a nechtěl jsem, aby ty videa vlastně byly jenom s obrázkem na YouTube, aby to bylo prostě takové nudné a podobně, tak jsem snažil natočit první klip, který ještě byl na jinou kameru. No, upřímně dopadlo to celkem katastrofálně, kvalitu jsem zkazil na všechno, od té doby jsem toho moc nenatočil a potom po nějaké době jsem si řekl, že bych se tím zkusil trošku pomalu tak nějak obohacovat a natáčel jsem nové videa, našel jsem si dva super kluky, kteří vlastně chtěli natáčet klip. Natočil jsem jim klip, který se mi podařil určitě mnohem lépe než ten můj první. A opravdu jsem s ním spokojený, byli s ním spokojení i oni. No a teďka nedávno v létě, po prázdninách, jsem natočil svůj klip tady pomocí Šárka, který si myslím, že byl trošku taky už o úroveň výš, jak efektově, tak střihem. No a postupně jsem vlastně měnil program, ve kterém dělám teďka. Nejdřív jsem vlastně začínal nejdřív jsem začínal v Sony Vegas, který se mi nelíbil, byl v angličtině, nelíbilo se mi v něm. Tak jsem zkusil Pinnacle Studio 14, v tom jsem chvíli dělal, udělal jsem v tom asi dva klipy a tím jsem skončil a našel jsem si vlastně Adobe Premiere Pro, ve kterém dělám doteď. Nemůžu si na to vůbec stěžovat, je to perfektní program, už fakt profi program, no a natáčím videa. Tak jsem se k tomu dostal, baví mě to, jsem rád za to, že jsem se takhle k tomu dostal. A jak to vidíš s S&H videos, jak bys chtěl prostě dále natáčet, co bys chtěl natáčet? Tak jak jsi souhlasíš se Šárkem, se mnou? Tak jak jsi říkal, určitě bych natáčel ty vlogy, natáčel bych let's play, různé fun videa, od prank callů a podobně. A určitě bych chtěl hlavně nazbírat už třeba tímhle dokumentem lidi, abychom měli pro koho dělat,
abychom měli prostě nějakou sledovanost. A dále, jak to půjde. A co si myslíš o dnešním večeru? Oslavíme to pekelně tady, v tomhle tom nejlepším baru v Porubě? Ano, určitě. Určitě si zajděte do jirského baru, je to tu fakt perfektní. Mají tu super pivo, mají tu perfektní napoje. A hlavně největší výběr visek, ano. Když sem přijdete, tak se cítíte úplně jak v Irsku, takže kdybyste náhodou chtěli někdy do Irska a neměli jste prachy, tak určitě zavítejte do Irish Pub v Porubě. Ano, a ještě máš něco na srdci, co bys nám chtěl sdělit o svém osobním životě třeba? Co bys chtěl ještě jakož dokázat nebo tak něco? Dokázat. To je taková těžká otázka. Dokázat bych chtěl sám sobě, že mám na všechno, co budu chtít a co si budu přát. To je asi tak všechno. Jo, takže říkáš, že končíme s tímhle tím videem. Teďka. Přesně tak. Takže bych se sám tím chtěl rozloučit. I za Šárka a zatím čau. Nebojte, ještě se ozvem, až budeme mít aspoň 3 piva v sobě. Takže zatím. Tak jo, jsme zpět, máme tady HEDG. Právě tu jí lejsky s mesím. Za chvíli nám přinesou 2 whisky. Čeká. To je pro HEDG. Jelikož má rád americké whisky. No a jelikož telefonuje, tak teďka to položíme. A já budu mít právě irskou whisky Jamesona. Hej se vrátil z hajzlu po té, co nezávratně odešel, museli telefonovat. A teď nám přinesli ty whisky, právě drží, ukaž nám Jeffka Danielse. Ano, nacházená sklenička krásně, já mám tady z té Jamesona. A jelikož jsem na Jirské a on je na to. Jeden rok, bez to není na to. A vy, nebojte se, já to držím pevně rukou a... Tak bych si neřekl, jako, že mě třeba nevidíte, že nevidíte kameramana. Já si držím videos, protože jakož většinou natáčí tady třeba videa. Je za kamerou prostě a na objektivu prostě Vojta, takzvaný HEDG. Tak... Teďka bych šel vidět taky. Jdeme si připít. Slouží. Vojta už má stavy. Prostě reklama na Jacka Danielse. Jack Daniels je prostě nejlepší whisky, kterou můžete pít až na... Namítka, nejlepší je jirská, vole. Nejlepší je jirská. Není lepší Jack Daniels. Určitě, kteří pijete Jacka Danielse, budete souhlasit se mnou, že Jack Daniels je prostě nejlepší whisky. Až na Sheva z Regal, ano, to je skotská whisky, protože prostě Irsko a Skotsko je prostě nejlepší whisky, prostě americká táci nebo no, třeba vole, to je úplně na piču. A já bych řekl, že nejlepší whisky je Jameson Chiva z Regal. A nebudete nejsi najebaný se tomto kamerou, ale tady HEDG. Už má takový stavy, že už to není pěkný, už po dvou plivech řekl, že už je polopatě najebaný, tak v náladě. Malé pěč! Kámo, vidíš ten iPhone? Toto je nejnovější model iPhoneu. Jedinečný model iPhoneu, můžete se podívat. Ano, dělám tomu reklamu, můžete se podívat, tady je příspěvek Evy Vojtovičové a sdílí tady video Freeze, pojď ke mně blíž, takže všichni pojďte blíž, podívejte se na to video, je to nejnovější model, takže si určitě kupte.
Zezadu to vypadá taky úplně skvěle, ale teď to asi moc nejde vidět. Je to perfektní mobil a určitě s ním budete spokojeni. Můžete si taky dát skvělou tapetu, jako mám já, tady profilovku mojí slečny po ránu a vypadá prostě úplně úžasně. Takže děkuju určitě za to, když si toto zařízení koupíte, je to luxusní mobil. Pokračujeme v natáčení, Shark pořád ještě píše se svojí slečnou a poslouchá tady Justina Timberlakea. A já vám tady teďka chci ukázat obsah mojí peněženky. Takže se můžete se mnou podívat, co vlastně obsahuje moje peněženka. Kurva, co nám něco zpomaloval do píče. Já to smažu. No, bych řekl. Takže moje peněženka obsahuje měsíčník, ve kterém je vlastně moje odiska, jsem tam strašně sexy, můžete se podívat. Úplně strašně sexy obrázek. Tady ještě starý měsíčník, kde jsem taky strašně sexy. Jak dva keksy. To by byl měsíčník. Tady můžete vidět nejnovější model peněženky určitě. Tady vidíte už... Toto nejsou díry, to jsou inovace, které nabízí nová peněženka od Davida Mody. Tady můžete vidět fotky. Býval tady přesně na tomhle místě kondom, ale teďka tady můžete vidět moji kartičku ze školy. Kondom už bohužel není, protože nejmenovaná dívka ho nafoukla a vyhodila. Tady můžete vidět za vteřinu moji kreditní kartu, kde můžete vlastně vidět několik zemí dohromady, můžete si všimnout Eiffelovky, můžete si všimnout Sochy svobody, Vítězného oblouku a Big Benu. Na údaje se nedívejte, protože byste je mohli zneužít, takže je asi spíš nějak začerním nebo rozmažu. Je tady cvaklá jízdenka. Je tady pár drobných, včetně punta, které již neplatí. Dále tady mám pár drobných v centech, podobných jako toto. Potom asi 13 korun. To je všechno v mincích, co mám. A v posledních dvou přihrádkách, které se tady na této nejnovější peněžence nacházejí, je třeba tato účtenka, kde můžete vidět vlastně pinzetu, můžete tam vidět taky vývojnici a čistící soupravu, kterou vlastně používám na mé škole, na fotografovi. A poslední věc, kterou vám ukážu, jsou vizitky, které se tu taky nacházejí, a ještě kartu Cinema City, kde tady vlastně udělám reklamu, navštěvuju pouze Cinema City, je to perfektní kino, určitě si tam zajděte. Tady máme vizitku Anny Pospíšilové ze Sarezy. Tady Fincentrum, kde už moje mamka nepracuje. Tady pana Milana Baranika, nejskvělejšího mistra. Je to nejskvělejší mistr, který pracuje vlastně na Sareze. Je to strašný borec. Máme ho tam všichni rádi. A samozřejmě nechybí tady číslo na pana Balu, které vlastně nesmíte vidět, takže ho rozmažu. Máme všechny rádi, Sareza je nejskvělejší zařízení.
které existuje. A to je celý obsah mojí peněženky, dámy a pánové. Takže se můžete taky inspirovat tím, co všechno se nachází v mojí peněžence. A můžete se podle toho zařídit taky, já vás zdravím. A určitě se těšte na další videa tady s Šárkem a se mnou. Čus! Dobré ráno, lidi. Já vás vítám přímo po ránu. A teďka se jdeme podívat za naším spáčem, Šárkem. On ještě spí. Takže vás tady znova vítám, Shark se nám už probral a už tady poslouchá Final Masquerade. Tady ho můžete vidět, konečně se probudil. Já vím, že jsi mi to přijde, já jsem na tebe chtěl buffnout, ale to nešlo vstát. Já jsem ležel takhle. Já jsem to bych chtěl udělat dva, vole, ale ty si slekneš a spadneš, vole. No to došlo, vole, to došlo. Ty jsi vole mluvil a jsem chtěl udělat boha, kam a protože jsi vstát normálně, než nešlo vůbec. Já jsem připadal asi jako ch... Když nemáš vrstvůr, to má nebo ještě ve mě opou, je další milion, nechci po nich neštěpne ani pes a chtěli by hned dostávat cash. Pak nevím, proč to, když tady každý z nich je vlek. Za klikák a vím zbraně dávám. Zkus se projít, bej, potáhne mi stavku, je, pak můžeš hlasit, to si... Ano, tady už máme, už se viděla snídaňku nám. Tady kafičko, kapučínko. Tohle se bude vypadat paté, ho. A jen tak pro zajímavost jsme tady u Šárka doma. A tady je hedžovo kafičko, vole, kouknete se. Jedno kapučínko už máme tady hotové. To je latte, pičo. Můžete se podívat, je to... Cože, ty jsi nedělal kapučíno? Ne. Aha. Dobře, tak to máme latte, není to kapučíno. Můžete se podívat, jak to nádherně vypadá. Ale si dělat druhé latte. Světa, co si všechny zážil. Tady si můžete všimnout stylového kuřátka. To má... Jsem si chtěl koupit dvoukilové prase z čokolády, ale v Globusu, ale zase se tkal. Shark je taky takové malé kuřátko. A vole, tady to malé kuřátko dostává při sparingu, vole. Nechápete ani. To je konec. Přes nás dostal. I tak. Právě jsme se dostali na zimní bruslení v Ostravě Porubě. Tady máme hedže, baka. Z nich. Hedž je dneska pořadatel tady s naším kamarádem Kubíkem. A já je budu dnes natáčet, jelikož měla směnu. A já jsem zde. Tady máme Lucinku, naši kamarádku, a to je všechno. Zatím z tohohle brusláku. Jo, úplně pravé. Hedži, prosím tě, můžu se tě zeptat?
Co nám povíš o tom to bruselní? Asi nic. Nic? Nic. Nechceš pozvat nějaké lidi na diskoteku na ledě? Jo, určitě přijďte každý pátek od 17.45 do 19.15. Se tady brusví, je tady diskoteka na ledě, je tu soutěž o Semtex. Takže určitě přijďte. O 69, trošku se spadl, o 69 je ten, než Semtex, ale i 69 je dobrá. Určitě. Můžete vyhrát i voňavku Harley Davidson. Náš DJ je nejlepší, Jirka Hiner z Helaxu, takže se přijďte podívat. A to je konec tohoto videjka z Brusláku, tak se mějte. Loučí se s vámi S&H video. Dívejte, vidíte tohohle typka, co je uprostřed na ledě? No, ten byl s náma jenom na hokeji a posral si suspenzor. Prostě to byl konec toto, to byl konec. Ano, je to košila, tokár. Košila. Košilák, tokár, ano, dívejte, náš posraný brankář, vole, neskutečný. Dívejte, jak brusli, on brusli už 10 roků a furt jezdí stejně, furt, pořád, dívejte na ně, dívejte na ně. Úplně jak brankář. To je konec, vole. Čus, tady je Tomáš Shark, zdravím vás u dnešního Let's Play.